v této chvíli přišel čas kontrolovat experimentální bezvou IKEA. Takže mrkneme na to. V tuto chvíli už nepracuje. Nebyl čas to rychleji stáhnout, takže mrknu se dovnitř, jak to vypadá. Scedím rozinky, ochutnám, změřím cukr, změřím případně alkohol a budu přemýšlet, co dál. Je to dobré, plíseň tam žádná není na těch rozinkách, takže to zkusím opatrně stáhnout. Vemu to přes cedník a přeliju to do 10 litrového demižonu. Samozřejmostí je vzorek na změření cukru. A druhý vzorek na zjištění chuti. Možná se v tuhle chvíli ptáte, proč mám ten demižon oblepený lepicí páskou. Tak ten důvod je jednoduchý. Přiznám se, tomu demižonu zrovna nevěřím a je opravdu z velice tenkého skla a nechce se mi riskovat to, že bych přišel o víno, které v něm mám. Takže kdybych náhodou ťuknul a někde to naprasklo, tak mi to aspoň chviličku vydrží předtím, než bych to stihl přelít a než by se víno případně vlilo. Jdeme na cukr. Cukr 0. A jsme na tom s alkoholem, to zjistíme za malou chvíli. Vínoměr nám ukazuje 12% alkoholu, takže je to to, čeho jsem chtěl dosáhnout. V tuhle chvíli budu muset teda přidat cukr. Ale přiznám se, nevím, jak se mi tam vleze. Možná, že to udělám až potom, co se mi víno vyčistí, i když to samozřejmě není ideální. Bohužel nenechal jsem si sirup, což mi ale v tuto chvíli napadá, že ještě mám doma bezový sirup z loňského léta, který jsem dělal, což by vůbec nebylo špatné ho tam přidat. Takže já to udělám jinak. Cukr přidávat nebudu, ale přidám sirup z bezových květů, který jsem dělal v loni. Vy vlastně byste si mohli nechat další lahvičku nebo koupit si další lahvičku a to osladit. Já to udělám tím domácím, no ale předtím ještě teda ochutnám, protože přiznám se, nevím vůbec, co mě čeká. A ve vůni cítím alkohol a cítím nějakou lehkou kyselost, možná z toho syrupu. Kyselé, nebo chcete-li suché, je dost. Ale bijou se mi tam ty rozinky. Nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad je tam dávat. Prakticky téměř přebílejte květy. A ty květy, bezové květy vůbec absolutně necítím. Možná úplně na konci, takže spíše cítím jenom rozinky. Na druhou stranu, myslím si, že kdybych tam ty rozinky nedal, tak mi to asi úplně dost dobře kvasit nebude, jo? Protože byla by to samotná voda a tam moc dobře nekvasí teda. Alkohol cítím, takže to je v pohodě. Takže já se zkusím podívat po našemu došpajzu na bezový sirup a přidám ho tam. Tak, já si pro jistotu, ne, není to pivo, je to bezový sirup, pro jistotu si ho naliju tady, kdyby náhodou tam byla plíseň nebo něco. Je teda pěkně hustý. Raději ho ochutnám, abych zjistil, jestli náhodou není nějaký zkažený. Mimochodem, opravuju se, sirup dělala z většiny manželka, takže se jí tímto omlouvám. Je to dobré, je to zdravé. Vypadá to, že zkažený není. Ono je krásně sladký, takže já ho přidám do demižonu. A zkusím to nějak, která byť je úplně plný, tak opatrně rozmíchat. Mám ho tady teda 3 deci, což mi teoreticky podle těch rysek, které jsem si tady napsal, odpovídá. Takže šoupnu to tam. Nevadí, že to bude plné, protože ono už to kvasit asi moc nebude. A já počítám s tím, že stejně nějakým stahováním skalu něco málo zmizí. Takže je možné a docela pravděpodobné, že to ještě jednou budu tím bezovým sirupem přislazovat. Takže zamíchám a nechám víno čistit. Možná ještě jedna malá vsuvka. Kvůli té kyselosti, on ten sirup z IKEA je lehce kyselý a když jsem ho tehdy zkoušel, tak i kyselý byl. Už potom na ředění, takže víc ředit to určitě nemá smysl. Vůbec by to tam nebylo cítit. A rozinek možná trochu méně, ale uvidím v závěrečném hodnocení, jak to nakonec bude chutnat. Uběhlo asi 6 týdnů, kdy jsem tam ten bezový experiment IKEA nechal odpočívat ve sklepě. Takže dneska přijde čas na toho finálně vyfiltrovat, pročistit. No a pravděpodobně ho dám i rovnou do lahví. Není to víno, které by asi bylo na nějakou archivaci, ale spíš na nějaké takovéto večerní domácí pití, takže šupnu to do lahví a udělám nějaký závěr. Pustím to přes sítko a přes kávový filtr. Protože se mi to provzdušní, tak mi to vadit nebude. Nemyslím si, že by to víno ještě nějakým způsobem pracovalo. Myslím si, že už bude hotové. tím, že to bude nějakou dobu trvat, tak si tady vezmu trochu nefiltrovaného vína a změřím cukr, případně alkohol. Tak a co se týče cukru, tak ten zůstal na nějakých 2 gramech, což je teda pro mě překvapení, čekal jsem, že to bude úplně na nule. Nicméně na alkohol, tak tady už použiju víno, které jsem přefiltroval. Nechám odkapat několik kapek a vínoměr převrátím. A vínoměr se nám zastavil na necelých 14% alkoholu, což opravdu může odpovídat. Po 2 hodinkách máme přefiltrováno a máme už téměř hotovo. Takže se do toho pustíme. A teď už nám nezbývá nic jiného, než to celé zalahovat, takže já si vypařím rukou párou korky. Pustím se do toho. Tady jsou teda ty původní lahvičky, tak jak jsem plánoval, že je teda využiju, tak je opravdu využiju. Párou si teda vyčistím i samotnou korkovačku. Tím, že to mám na domácí pití, tak neřeším ani barvu, záklopek, ani etikety. Používám na ty domácí večerní pití pouze bílé etikety, na které si rovnou napíšu název toho vína. Jsou to takové ty nejobyčejnější, takže bezpečně poznám, které vína mám odložené, které mám k nějaké archivaci. No a které mám na takovéto domácí pití. Jenom to brutálně pálí. No a teď teda nějaký ten závěr k tomu, co jsem teda vyrobil. Dával jsem to do láhví, protože jsem mi s tím samozřejmě víno už ochutnal, takže vím, jak chutná, vím, že jsem si to mohl do těch láhví dovolit dát. Co se týče vůně, tak ta vůně mi připomíná docela jablečné víno. V té vůni je cítit kyselost, která už vlastně byla v tom IKEA syrupu, ale není tam moc cítit ten samotný bezový květ. K té chuti, ten květ tam opravdu téměř vůbec necítím. Co co cítím, tak rozinky. Těch rozinek jsem tam dal možná moc, možná jsem je tam nemusel dávat vůbec, ale měl jsem strach, aby mi to víno vůbec začalo pracovat. Takže nevím, jaká by ta chuť vůbec bez nich byla. Je teda suší to víno, byť jsem naměřil nějaké 2 gramy cukru, tak moc to necítím. Připomíná mi to chutí opravdu jablečné víno, možná těma rozinkama, které do toho jablečného přidávám, možná ne, ale kdybych to měl zhodnotit nějak finálně, tak je ještě takové lehce matné, není úplně krásně křišťálově vyčištěné, ale potřeboval jsem už ten 10-litrový demižon na další víno, takže musel jsem to dotočit a musel jsem to stáhnout a hodit do lahví. Mám tady 10 klasických 7-čkových nebo 75-kových lahví, 3x původní půllitrovku plus 2 pivní půllitrovky, takže je ho dost. Myslím si, že se rychle vypije, takže neřešil jsem nějaké síření, neřeším etikety, jenom jsem si poznačil, ať vím, o jaké víno jde, tak jednoduchým nápisem. No a jinak nevím, byl to takový experiment, zajímalo mě to, zvažoval jsem, jestli to udělat podle té stránky na Facebooku. Zkusil jsem to, pít se to dá, ale není to opravdu nějaká extra bomba, nic, z čeho by si člověk měl sednout, jak tak říkají, na zadek. Takže na takové večerní pití, jak tomu já běžně říkám. Kdo chce, může zkusit zaexperimentovat. Ty sirupy tam jsou, pokud se nepletu, asi 3 druhy. Můžete zkusit borůvky anebo případně ty brusinky. No a jinak je dobrý, takže díky za to, že mě sledujete. Koukejte dál, děkuji za podporu. A moc si to cením, kope mi to dál k tomu, abych něco natočil, takže www.vinařům.cz, mrkněte na web, mrkněte na Facebook, na Instagram a uvidíme se brzy u nějakého dalšího videa, takže na zdraví.